Ahoj, dnes tady video, ve kterém si řekneme, co se nám stalo za děsivou příhodu. Jinak, kdybyste si říkali, co to mám v pozadí, tak jsme na balkoně, takže tak. A teda jdeme na to. Ta děsivá příhoda se nám stala včera. A teda my jsme vlastně, my máme v pokoji dovezenou lampu, kterou jsme si dovezli z jednoho opuštěného hotelu. To jsme dělali průzkum, vždycky si tak přivezeme nějakou takovou trofej nebo takovou památku prostě. Tak jsme měli lampičku, která teda byla zapojená ve zásuvce. A večer jsme teda si šli lehnout a najednou ta lampička začala blikat. Ano, a prostě to úplně nás to vyděsilo, takže my jsme to vypili ze zásuvky. Ale jak prostě jsme to vypili, tak z toho... Prostě jsme usnuli a najednou jsme se probudili tím, že nás probudila ta lampa. Prostě to dělalo nějaký zvuk, já nevím. A zase to blikalo. A prostě, takže my jsme prostě do toho bouchli a prostě to přestalo, ale nebylo to prostě ve zásuvce. Ale pak už nás to hrozně štvalo, protože tak to furt blikalo. Tak jsme to šli prostě vyhodit tamhle do popelnic. My vám ty popelnice tady teďka nemůžeme momentálně ukázat. Ale potom vám to ukážem za chvíli, protože ale je to trochu za stromem, jenom tu žlutou asi uvidíte. No, takže jsme to vyhodili. Ale ta lampička, my jsme, když jsme šli prostě večer, jsme tam prostě se probudili nějakým, že tím, že se prostě začala zapínat televize. A teda my jsme se podívali za okno a v té popelnici, vlastně to nebylo úplně v popelnici, to bylo vlastně tam vedle popelnice. Tam vedle popelnice prostě. A ono to tam blikalo. Prostě to blikalo a tak ale prostě jako, nic s tím nedělalo. Ono to blikalo tak zvláštně, že to bylo prostě na zemi a blikalo to hodně jakože vysoko. Hodně, fakt hodně. A nás to furt budilo, ale nevíme čím, tak jsme šli v ty popelnici a prostě jsme to víme. My tady máme takový šutry odrobný, tak my jsme potom hodili ten šutr samozřejmě. A hodili jsme to k někomu do zahrádky, takže fakt výborný. No potom jsme se trochu oblíkli, šli jsme k někomu do zahrádky, hodili jsme to někomu, prostě omylem tam. Takže tam ráno to tam zase blikalo. Jsme ale to tam jeden prostě den, nechali, celý jsme to rozklákali, prostě a ten, to nefunguje. Ten třetí den nám zavolala paní, že jí to dělá hrozný problém. Takže prostě ona ta lampa, i když jsme to rozflákali, žárovka byla totálně rozflákaná, tak prostě to tam poničilo ten záhon, tam spadlo a prostě měla s tím strašný problémy, protože to dělala strašný divný. A jenom kdybyste se ptali, že nám moc nevychází videa, jakože vychází nám, ale dneska vám teda vyjdou, jak umíme tancovat. Prosím, dávejte jako ty lajky, protože nechápu, proč u videa se slizem už jsou 3 lajky dolů. Fakt nechápu, podle mě je to nějaký fake, protože nevím, proč zrovna furt jakože uslizu prostě. A jenom u jednoho videa vysvětlení, jak jsme šli do baráku děsivého, to jste, nevím, jestli jste to viděli, tak tam je jeden ale like. Ale měli jsme Matyáši u dvou videí 2 lajky, jakože no. Že jsme měli u jednoho videa 1 like a u druhého 1 like nahoru. A teďka to u toho druhého už není, takže no se tak divně rozostruje, protože ono má jako slunko, takže slunko prostě. Jakože je tma, ale vy vidíte to tak divně. Takže my vám teďka ukážeme tu popelnici. My vám ukážeme ty popelnice. Tak jdem vám to ukázat. Tamhle, jestli vidíte, tak je žlutá popelnice, já vám ji přiblížím. A do těch jsme to právě hodili. Do těch jsme to hodili, nebo my jsme to hodili tam vedle ještě, tam je ještě, tam jsou 2 žlutý a ještě tam je jedna žlutá, tak tam jsme to hodili. Ale ono to tam tak trochu zůstalo, tam tak trošku, takže jsme to prostě, tam jsme to prostě vyhodili. No a prostě potom jsme to tam někam hodili, no. Tak, už jsme zase tady.
a teda jako má, je to fakt velký to zážitek. To video možná bude trochu kratší, protože asi už budeme končit, jenom jsme vám chtěli říct takový malinký příběh o té lampě. No a prostě teďka ta lampa je na skládce, takže ahoj.